jedna. Pojď. 50, pravá jedna. 100. Brzda, levá 4. Do pravé 9. Pravá 2. Váže levá 2. 200. Pravou 1 probrzdí do levé 3 dlouhé. 50. Pravá 3 dlouhá. Do levé 2. Tu probrzdí do levé 4. Tady levá 4. Váže pravá 4. Váže levá 3. 50. Brzda pravá 2. Váže levá 4. 50. Brzda levá 4. Do levé 4. Váže pravá 3 dlouhá. Utáhne 5 na most. Váže levá 4 dlouhá, dlouhá. 200. Pravá 3 ven. 80. Pravá 2. Váže levá 2. 100. Pravá 2. Brzda, brzda 50 a levá 7. Pozor na ňu. Brzda, brzda, pravá 3, váže pravá 9. Váže levá 3, dlouhá. Váže brzda, pravá 5, utáhne 6, dlouhá. 80. Levá 2, do pravé 2. Konec brzda, brzda, pravá 1, do levé 9. Levá 2, 100, pravá 3, 150, brzda, pravá 3, 50, brzda, levá 5, dlouhá. 100, pravá 3 na most, do levé 4, pravá 3 na most, do levé 4, 50, pravá 4, 80, pravá 3 ne, do levé 4 ne. 200. Horizont váže, horizont za nimi 50, brzda, levá 4 dlouhá, úzká na most. Do pravé 4. 200. Levá 2. 250. Pravá 1 dlouhá. Váže horizont, váže levá 2 dlouhá, váže pravá 2 dlouhá, do brzda, brzda, retardem zleva. Sto, pravá 4 na most, váže levá 4, sto, pravá 2 přes horizont, do brzda, brzda, levá 2, do pravé 7 odboč. Pravá 3, 150, horizont s pravou 3 bordel, 80, levá 4 bordel, 80, levá 4, váže levá 3 dlouhá, 100, pravá 3 bordel, 150, levou 2 probrzdí na bordelu, do brzda, brzda, pravá 7 na most, středem. 70. Pravá 2, váže levá 8, ne. 100. Pravá 5 dlouhá, dopsanej bordel. Pravá 5 s bordelem, 50 brzda. Levá 2. Levá 2, do pravé 9, ne. 50, levá 4, váže levá 8, ne. 2, 150 rovnej.
až pravá 2. Váže levá 1. 200. Levá 2. 50. Levá 3 dlouhá. 50. Levá 4. Teď bude levá 4. 100. A brzda levá 6. 100 do cíle. Dobrý. 5.28.